Zdravím vás, přátelé. Aktuálně jsme před kaplí svaté Rozálie, která je z roku 1718, ale to není dnešní cíl cesty, ale dnes se jdeme podívat na starou Doksanskou cestu, která je kousek odtud. Jo, aby se tam člověk dostal, tak musí jít po silnici. Ale už tam budeme. Tak jsme ušli nějakých 400 metrů od kaple svaté Rozálie a došli jsme na místo a tady je vlastně začátek aktuální Doksanské cesty, protože zbytek už tu neexistuje. Doksanská cesta vlastně začíná u Roudnického mostu, kde se odděluje od Lužické cesty, která je mezinárodní a vede z Prahy až do Zhořelce. Doksanská cesta je tedy pouze lokální spojnicí mezi Roudnicí nad Labem a klášterem premonstrátů v Doksanech. To je ten klášter, kde se například natáčelo 30 případů majora Zemana. Tahle ta cesta už je tu 850 let a tenhle ten zachovalý úsek má 600 metrů a je technickou památkou. Jo, jak můžete vidět, tak je tu i celkem bordel. A bude to možná způsobení tím, že minulý rok, když jsem tu byl, tak vlastně tu přespívají v tyhletých křovinách bezdomovce. Takže možná tu budou i dneska. Next level. Tohle za mnou není legální skládka, ale bohužel bordel na Doksanské cestě. Technické památce. Všude kolem mě smetí. Možná by to stálo za úklid. Bohužel tady cesta skoro skončila. Musíme jít takhle po okraji pole. Takže se sebou určitě vemte lepší boty. Jo, a tady pravděpodobně má někdo byt. Můžete tu vidět ohniště. Koukejte, co tu je. Harmonika. Trochu zrezlá, ale třeba by ještě hrála. Ale já na ní neumím. Tak a tady jsou zase flašky na zarsátí. No, zima byla krutá. Ten bordel je tu fakt strašný. Tak tady se nám terén ještě zhoršil a já budu muset jít do pole. Tak jo, už jsme skoro na konci téhleté cesty a na konci té cesty je kaplička, kterou si ukážeme. Tak jo, právě jsme došli na konec zachovalého úseku Doksanské cesty. Tak a tady si můžeme dočíst o Lužické cestě, o které jsme si říkali na začátku, protože ta vede přes Roudnický most, támhle do hor, až do Německa. Jinak, kdybyste sem chtěli jet autem, tak pravděpodobně nebude vadit, když zastavíte tady, zaparkujete a můžete jít směrem na Roudnici tou cestou. A případně, pokud si chcete udělat okruh zpátky do Roudnice, tak můžete támhle do Podlusk. Ještě předtím, než jsem dokončil tohle video, tak jsem volal svému kamarádovi Georgeovi, protože se mi nelíbí ta situace s tím bordelem, který je vlastně za mnou na té cestě. A rozhodli jsme se, že to dneska uklidíme. Takže tak za hodinu, za dvě sem půjdeme, vezmeme pytle a uklidíme ten bordel, který tu je.
takže nám držte pěsti a sledujte mě, protože to video se objeví u mě na kanále. Čau lidi.